Tak. Dámy a pánové, nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Jakub Prachař. Jsem si všiml, že máte tyhle ty pestrý boty, to je teď trend. Ne, ne, to byl jediný, který jsem doma našel čistý. Já jsem... Ne, já, že jako kreten pořád nosím klasiku, jako teda lépe řečeno prostě černý bot. A vím, že teďko jedou ty sportovní, ne? Ne, ne, to jsem opravdu jediný, který jsem ještě nikdy neměl. Ale vím, že ty mladí se dívají na sebe podle bot a některý ty kecky stojí ohromný prachy přece. Já jsem si právě myslel, že máte nějaký special model. Ne, ty jsou z výprodeje. Tohle jo, čili to je old fashion taky. Je to old fashion, no. No, ale tak Jakube, jak se máte? Ale dobře. Dobře? Dělám, co můžu, no. Teď skončil talent, že jo? Skončil, to je pravda. Poprý byl povedený letos. Letos se to povedlo. Jo. No, povedlo se to. Ale mě už spousta lidí říkalo, že už bych to neměl dělat. Jo. No, že jsem takový jako relikviář už ty věci, že? Ne, pozor, to je smutný. Ale v Česku obecný zvyk. Tady, když něco uděláte po druhý, tak vám řeknou na ten druhý díl, už to není ono. Už to není ono. No, tak já jsem to udělal po sedmý, už teď myslím na to. Ne, ale to konečně povedlo. Ale říkají to lidi z oboru často, anebo vám řeknou, že je to nějaký unavený. Jo, to je pravda. No, ne, tak na to zase tak nemusíte dát. Důležitý je, jestli na to koukají diváci, a když na to diváci docela koukají, tak je to dobrý. No to koukají, letos koukali. No právě, no, tak tím je to úspěšný. Je mi to úspěšný. A vy si vedete jak dobrý? Prosím, jako jak si vedu? Jo. No. Já jsem teď překvapený, že jste neslyšel, člověk. No, právě. Co říká takový mladý, já už neslyším. No, tak to víte, horší se to, no. Ale to jde rychle teda u vás. Rychle. Já žiju naplno. Jo. No, čím rychleji žiju, tím rychleji. A fakt pozorujete nějaký fyziognomický změny třeba? Pozoruju, začínám se podobat svým vlastnímu dědovi. Jo. No, hodně. Jo, to člověk se hodně... Pardon, mě tady někdo volá a to vypnu. A... Jo, si to vyříte. To volají děti a to musím vypnout, ale... Jáchym volá. Jo, Jáchym. No. Uh-huh. On zapomněl, že já mám tady vystoupení. Jo, takhle. No, ale to se člověk podobá těm předkům, to je dobrý se s tím jako vyrovnat dopředu. Já jsem vyrovnaný. Ale podobná se jim, když byli pak starší už. Když se narodí, tak vypadá hodně. Jo. A pak, když už jako je starší. Ale myslel jsem nějaký fyziognomický změny, jako třeba ráno zůstane noha zaseklá, nebo co zádi, mám zádička, mám tady bedra mě berou. Čijte, kolik vám je teďko? 35. 30, no tak tam pomalu se dá už jako něco, no. Ale někdy... Ona je ta teorie, že na tu dobu je to tělo dělaný, na těch 35. No, já si myslím, že... A tak, tam to je bonus už. Že ve středověku to tak... Že já si myslím, že ve středověku ty nejzdatnější v 35 už bylo hotovo, ne? Dávno. A to já mám ještě dokonce 4 své vlastní zuby, to pozor. To. Jako vlastní říkáte čemu? No, jako že nemám ty implantáty. Že mi ještě rostou ty moje, no. No rostou, jsou tam jako jsou... taky. No takhle, oni ubejvaj. No, ubejvaj. No. Ale jsou tam takový 4 vzpomínky na mládí. Jo, jsou to, ano. No. A zub moudrosti, to měl jste? No, mně se udělali jenom 2, já mám jenom 2. Tak ale já si je šetřím, pozor, ty mám ještě, to jsou jedny z těch 4, jsou ty 2 moudráky. Takže já myslím, vlastně... že normálně jsou jenom 2, teda. Vy jste čekal 4? No já jsem myslel, že jsou 4 moudráky. No, mám myslím, jenom 2. Že jsou 2. Takže já mám ty 2 přední svoje a pak ty moudráky vzadu. Ale tak to je dobrý, no a jinak... Jinak... pracovně taky dobrý? Jo, dobrý. Daří se? Jo, musím zaťukat, daří se. A hrajete taky tady v seriálu, ne? No to je pravda, to jsem hrál taky v seriálu. Já jsem letos hrál, mám pocit, hodně. Jo. No až mám jako takovou tendenci si myslet, že by člověk měl i někdy míň, jo. Ale mě to hrozně baví. Mě nebaví moc být doma, jo. Když vás to baví, tak to dělejte, co to jde. Ono to pak malinko třeba přejde. No to on říkal vždycky, děda Ilja říkal. Dělej všechno, něco se posere, říkal. No. Co plánujete na tenhle rok už vlastně, protože tohle je 2019? No letos, co plánuju. No, hodně budu chodit na fotbal, jsem si řekl. Budu chodit... Na který, prosím? Na Slávii já chodím. Na Slávii, na Čínu, jo? Na Čínu, chodím na Čínu. Tak... Já mám radši český, no, ale to no, je... Nedá se... Ono je to teda, ten český je taky dost čínský. Jako. No ale je to prostě, je to komplikovaný, je to problém. Je, no, oni teď pískají, takže se jdou poradit, jestli to byl gol nebo ne. No je to takový, no, ale no. Já nemůžu jinak, protože děda byl tam to v tom fanklubu, jo. No, to je pravda. Já bych chtěl fandit Dukle, ale nejde to.
No fandit jí můžete doma soukromně, on o tom nikdo neví, no, ale... Takže chodím na Čínu, no. Ale je pravda, že děda byl, no, velký slavec. A já teď jsem dokonce šel tam, jsem šel na fotbal a tam v takovém průchodu je moje fotka, tam visí, tam je moje jméno jako fotografie, no. Že jsem ten slavista, ale pod tím je napsané něco v těch čínských znacích, tak já jsem nevěděl... Že vás hledají možná, ne? Jak to možný? Jakože tam mám takový ten... Že tam je dole napsáno Huawei hledá, hele, tak... Já je možný. Si vždycky říkám, že když přijdou soudruzi z Číny, přijdou na fotbal, tak aby věděli, s kým mají tu čest. Já nevím, jestli oni si ještě říkají soudruzi, ale asi jo. Asi jo, myslím, že jo. Nebo takhle. Takhle, oni když si to řeknou čínsky, my to nepoznáme. To je jedno, hlavně oni stejně vědí, co my si povídáme, oni to všechno mají na těch Huaweiích právě. Ale druhá věc je, já jsem... Když řekli, že si Číňani tady koupí klub, tak já hned věděl, že si koupí Slávy, protože tam má dres, jako oni mají vlajku, že? No, to je pravda. Já nevím, jestli oni vůbec věděli, že to původně nebylo čínský mužstvo. A ještě má tu hvězdu, hele, tam to je nebo hotový. Co? Se rozbrečí. To je hotový. Je pravda, že kdyby si koupili bohemku, mohli by mi to připomínat tibetskou vlajku a to by nebylo dobře. Že? Buď, anebo nějaký uprchlíky z Austrálie, takový z věznice. No a co Sparta, ta má většinou rudý takový, no ale tak Sparta, ta hraje tak zvláštní fotbal, že nikdo neví, jestli je to fotbal. Ne, o tom se vůbec nedá mluvit. No a tam jsou sami cizinci, že jo, takže tam to taky je jedno, no. Protože ty zase vypadají taky, že se seběhli od někud. No ale takže budete chodit na fotbal, to jste si dal jako program. To mám jako program. Tak to máte slušný program. Jo, to... Čeká mě příští rok 12 hezkých večerů. A o zbytku ještě nevím, no. Ještě jde o to, jestli vy budete jenom jako divák řadovej. Nebo já... budete mezi těma, co dělají ty výsledky. Ne, já jsem řadovej. Řadovej. Já jsem řadovej. No a vy sám děláte nějaký sport? Jako každý rok chodím na ryby. Takže to je vynikající sport. No tak, jestli jste si to zahrnul mezi sporty? Jo, je to takový, no. Ale jako, že sedíte a hledíte? No, sedím, hledím, ale musím dojít, tam musím dojít. No, spitkujete nebo něco? No, to taky dělám, jo. No to taky dělám, to je aktivní, to se chodí okolo břehu, celý den. Muškařit, spitkovat, no, já jenom ukazuju, jako, že se v tom vyznám. Jo, no, je to... Protože já jsem taky spitkařil. Jo? Jednou. Jo. A měl jsem kamaráda. Kamaráda, který mi to všechno připravil, i tu třpitku a to a jenom tahal. Jo. A když jsem to přitáhl, tak on mi zase pomohl to tam hodit a zase jsem tahal. Muškařina má třeba velkou výhodu, to spočívá v tom, že celou zimu vážete mušky, celou zimu tam sedíte, sníčíte si oči všechno a pak během jednoho dne všechny utrhnete. To je takový sport. Úplně k ničemu to je. Mušky? Mušky, no když chodí ten muškařič, jo, no. Tak celou zimu se vážou ty mušky, jo, to je taková titěrná práce. Tak si koupím navázaný, ne? No, to se dá, ale takový ty větší fančmekři si to vážou. Ne, to já nejsem, já koupím navázaný mušky. Aha, tak tím pádem to máte dobrý, protože nemusíte v zimě vázat, to znamená, že vám v zimě zbyde čas na úplně jiné věci. No, v zimě budu žrát ty ryby, co přes sezónu nachytá. Mimo jiné. Když vy chodíte na ryby, jíte ryby? Ne, nejím. No, to dělá hodně těle. A proč to teda chytáte, když to nejíte? No, abych jako zdolal tu rybu. Napustíte ji zpátky? Pustím zpátky. Jo, no tak to už je úplný blázinec. Úplný, nesmysl. A pak jsou... Aj, chytil, dokážu to, ale hopla. No, to já takhle dělám. Tam je důležitý ji vidět. Jo. Jak ji uvidím, tak už jsem spokojený. No tak to by se taky dalo řešit, takže by vám někdo občas ukázal rybu, vy byste se uklidnil. A nemusel byste se vláčet k řece. Já si vždycky říkám, proč já sem nechodím časy, že se dozvím takových dobrých věcí, kterými naprosto zjednoduší život. Se domluvte se sousedem, že zazvoní, řekne, hele, ukážu vám kapra. Řeknete díky, budete ukojené. Já vymýšlím v životě takový nesmysly. A půjdete zpátky. Já bych mohl mít tolik volného času, kdybych se řídil těmahle radama. No tak ale vy čekáte na to, až se podíváte rybě do očí, to je s váma těžký. Nehledě k tomu, a to vám je jedno, jaká je to ryba, jo? Je mi to v podstatě jedno. Je to hlavně, že to je ryba. No ne, a vy chodíte tady normálně k Vltavě, k Sázavě. Já chodím tady do Prahy, chodím i tady jsem v Praze objevil rybník, kde je víc potkanů než ryb. Takže... A vy tam chodíte za kým? No, já tam chodím za rybou. Za rybou, ale potkan sedí vedle a chytá já... taky. Tam jsou celý osady těch... Jo, vy sedíte a přijde potkan, řekne, ahoj Jakube, co ty tady? Už se známe. Teď jsem tam byl zrovna odvést dárky na Vánoce, jsem jim vez. Pardon, rybám nebo potkanům? Potkanům, já. Tak jde, ono, kdybyste jim to nedovez, oni by si přišli sami, znám. Dobré. Oni se zastaví, anebo u kontejnerů čekají. Já jsem jim neřekl, kde bydlím.
To je základ. To oni nepotřebujou, jim stačí, když najdou ten kontejner a tam kolem už. Teď budou mít Vánoce, to takže Mejdan, to bude ohromný. No nicméně, letos talent vyhrála mladá bubenice, že jo? Ano, je to tak. A naštěstí díky vaší protekci máme ji tady, dámy a pánové.